skákačkách je velice populární plošinka, která se dá proskočit ze spoda. Velice jednoduše můžeme vytvořit tuto možností, když pustíme hru. Na plošince můžeme stát, ale ze spoda jde proskočit. Další velice oblíbenou možností jsou jezdící plošinky. Přidáme si cestu, po které bude moci plošinka jezdit. Nyní ve vizuálním skriptování plošinky. Hnedka na jejím začátku. Nastavíme, aby se pohybovala po cestě. Vybereme cestu, rychlost, směr. A jestli cesta je zacyklená, samozřejmě aktuálně. Tato plošinka je statické těleso, takže by se nemohla pohybovat, takže musíme dát jako kinematické těleso. Nyní se plošinka bude pohybovat po předem dané cestě. Tady zrovna vidíme velice nepěknou vlastnost, který nám způsobuje uzel postavit se hráče, Basic Movement. Ale to by se dalo vcelku dobře vyřešit, když dáme jeho tření navíc. Tak nám vlastně potom ta postavička nebude ujíždět po té plošince. Samozřejmě je tam fyzikální simulace, takže teďka plošinka furt se zatočí, takže to trošku je ovlivní jeho polohu, kdy trošku vyskočí jakoby toho hráče. Můžeme třeba i změnit směr, rychlost.